V dnešní reportáži jsme podnikli v neděli 17. května další takový cykloturistický výlet po cyklostezce Bečva. Tentokrát jsme se zaměřili na úsek Lipník nad Bečvou, Hranice, Teplice nad Bečvou a zpět. Celou trasu jsme si projeli, abychom zjistili, v jakém je stavu, co vás může cestou potkat a upozornit na zajímavé místa, kde stojí za to se na chvíli zastavit. Délka trasy je celkem asi 31 km. Dnešní výlet jsme zahájili v Lipníku nad Bečvou v ulici na Bečvě. Odbočíme doprava, přejedeme most přes řeku Bečvu, za mostem odbočíme doleva a poté doprava kolem odpočinkového místa Škrabalka se napojíme na cyklostezku. Tady lze zvolit alternativu průjezd kolem Škrabalky po zpevněné cestě. My jsme zvolili trasu po asfaltové cestě. Jede se krásně, cyklostezka je dostatečně široká, takže i při větší vytíženosti této trasy není problém se vyhnout. Jen co vyjedeme z oblasti Škrabalky, tak se před námi vynoří asi největší dominanta našeho regionu, hrad Helštín. Tyčí se na kopci nad obcí Ty nad Bečvou. Takže pokud máte chuť, můžete si na své cestě udělat odbočku směrem na Ty nad Bečvou a zajít se podívat na Helštín, který už je v těchto dnech opět otevřen pro návštěvníky. My ale odbočku míjíme a pokračujeme dál po cyklostezce směrem na Hranice. Po pravé straně míjíme obec Týn nad Bečvou a po levé máme Bečvu. Povrch cyklostezky je stále asfaltový, nikde žádné výmoly ani jiné nerovnosti, prostě taková idylická projížďka krásnou krajinou. Po levé straně míjíme venkovní posilovnu Ty nad Bečvou, vypadá to hodně dobře, takové dřevěné kombinace náčiní. Tak pokud byste měli náhodou dostatek sil navíc a chtěli si třeba zacvičit v přírodě, můžete se zde zastavit. Také míjíme po levé straně nějaký krámek s občerstvením, v době našeho průjezdu bylo ale zavřeno, těžko říct jak a jestli to tam funguje. V této chvíli jedeme po úseku cyklostezky, který je asi nejvíce vzdálený od koryta řeky Bečvy. Cyklostezka vede částečně podél stromů a pak přes pole kolem mrtvých ramen řeky Bečvy se dostáváme k dalšímu odpočinkovému místu. Tento turistický přístřešek poskytne útočiště, pokud vás náhodou cestou zastihne nečekaná přeháňka, nebo prostě když si budete chtít chvíli odpočinout ve stínu. Nechybí zde lavičky a také informační tabule s mapou. Podobných turistických přístřešků najdeme na této trase více, což je fakt super, může se hodit. Třeba hned po asi 2 kilometrech narážíme na další pěkný přístřešek, kde se můžete zastavit.
Cyklostezka pak vede dále zalesněným úsekem, takže zejména v době veder zde nalezneme útočiště před spalujícím sluncem a jedeme krásně v chládku. Jen připomínáme, že stav cyklostezky je stále luxusní, stále jedeme po asfaltovém povrchu, takže tudy můžete bez obav vyrazit jak na silničních kolech, tak třeba na kolečkových bruslích, koloběžkách a podobně. Nepotkají vás na této trase žádné záludnosti v podobě uzavírek, objížděk a podobně, jak jsme narazili před časem na úseku mezi Osekem nad Bečvou a Grimovem. Tady prostě nic, jedete v klidu a užíváte si krásnou přírodu kolem sebe. Dalším zajímavým místem, který stojí za zmínku a případnou zastávku, je most pro pěší u místní části Rybáře. Dá se tady na chvíli zastavit, z mostu je krásný výhled na Bečvu, je zde lavička na posezení. Kousek dál míjíme další přístřešek, kde je opět možné se skrýt před nepřízní počasí nebo si jen prostě odpočinout. To se již pomalu blížíme k hranicím. Míjíme zahradkářskou a chatařskou oblast a po levé straně se nám vynoří hranický jez, který v současné době prochází rozsáhlou rekonstrukcí. Oblast kolem jezu je uzavřená, nedá se tam ani jít podívat. Takže zde ani nezastavujeme a pokračujeme dál. Po pravé straně míjíme sportovní hřiště a areály, místní akvapark, a po místních komunikacích v hranicích se budeme snažit dostat do Teplic nad Bečvou. Cestu tam volíme po pravém břehu Bečvy, takže přejíždíme most přes Bečvu a pak kousek po hlavní silnici, z které odbočujeme do bočních uliček. Trochu krkolomné řešení, musí se tu dávat dost pozor na auta, takže manévr může být chvílemi i nebezpečný. Pak pokračujeme po ulici Teplická, odbočíme doprava na Partizánskou a přes hlavní silnici se musíme dostat na nově zbudovanou cyklostezku, která nás provede jednak podél řeky Bečva na pravé straně a po levé straně hlavní silnice. Jede se tudy krásně, cesta nám pěkně ubíhá, až se ocitneme u mostu přes Bečvu, přes který se dostaneme přímo do lázní Teplice nad Bečvou. Zde je asi nejzajímavější zastavení na této trase. Můžete se zde občerstvit v místních kavárnách nebo si dát něco dobrého pod zub, ochutnat třeba lázeňské oplatky, anebo se občerstvit u Galašova pramene. Prameny byly ještě nedávno uzavřeny z důvodu opatření vlády kvůli koronaviru, nicméně v době našeho příjezdu byly již prameny v provozu. Postupně se budou také otavírat kavárny a restaurace, které najdeme na blízké lázeňské kolonádě. Je to tady super místo na zastavení a odpočinek, určitě doporučujeme. No a pak odsud pokračujeme zpět na cyklostezku, takže přejdeme most a dáme si doprava a pokračujeme dál po cyklostezce podél řeky Bečva.
Cyklostezka nás dovede až na konec Teplic. Zde si musíme dát pozor, abyste správně odbočili. Je zde značka konec cyklostezky, nicméně pěkná nová cesta jakoby pokračuje dál rovně. Takže nic netušíc, pokračujeme dál, abychom asi po 100 metrech zjistili, že je to slepá ulice a cesta dál nepokračuje. Takže jsme se otočili, vrátili se kousek zpět a odbočili doprava na správnou cestu, která nás dovedla na silnici vedoucí směrem na Opatovice. Přejedeme most přes Bečvu a na první odbočce se dáme doprava. Zde míjíme menší přístřešek Ústí. Pokračujeme dál po trase podle mapy. Dostáváme se na horší cestu, která kvalitou spíše je jízdná na horském kole. Pro silniční kola moc není vhodná. Místy zpevněná polní cesta, kamenitá, pak i s prudkým stoupáním, kde to prostě není šance vyjet, takže pěkně pěšky vytlačit kolo až k hlavní silnici v Teplicích nad Bečvou. Tak toto byl asi nejhorší úsek na této trase, moc nedoporučujeme tu diet. Po hlavní cestě a ještě z kopečka se nám to teď jede pěkně. Projíždíme Teplice nad Bečvou druhou stranou. Tady na této trase možná stojí za zmínku Janáčkův pramen, který míjíme po pravé straně. Také se zde dá zastavit a načerpat si minerální vodu. No a po hlavní silnici pak sjíždíme dolů až zpět do hranic a zde se napojíme na cyklostezku Bečva, po které jsme přijeli z Lipníka nad Bečvou. Tak snad se vám náš dnešní tip na cyklový let líbil. A třeba zas někdy příště u další reportáže. Naschledanou.